vrhneme se ještě na tuhle aplikaci, to mi přišlo zajímavý, to česká aplikace, kde lidé budou moci vyjádřit souhlas se sexem. Ta aplikace se jmenuje XPass, teďka by už měla být ke stáhnutí na iOS i Android, takže ať už máte iOS nebo Android, jak si ji už můžete stáhnout. A má to být o tom, že ty se teda s někým domluvíš na sexuálním styku a přes tuhle aplikaci si tam jako vyjasníš přesně, jaký třeba sexuální polhy schvaluješ a na co dáváš souhlas a tam si to jako oba vlastně odsouhlasíte. V té aplikaci to bude uložený, s čím jste jako souhlasili. A potom případně, kdyby to bylo jako potřeba, třeba policie by to potřebovala, jak si to vyžádá od té aplikace a ta orgánům činným poskytne. Tyhle ty, ty, ty data. Uh, ne každý se na to tváří úplně pozitivně, vyjádřili se k tomu třeba představitelé různých neziskových organizací tady u nás, že to vlastně nedává moc smysl, že, to je, že ty autoři na tom chtějí třeba nějak vydělat, uh, že to vlastně nedává moc smysl, že to v reálném světě nebude fungovat, jako že nevím, se s někým seznámíš a než k tomu dojde, tak vindáš ten mobil, řekneš si tak, teď tady potřebuji od tebe vyplnit, přesně se musíme shodnout, co jo, co ne. Uh, a až to za pár minut vyplníme, jak můžeme pokračovat. Vlastně lehce, chuť. No, jako, hele, možná to je nějaká věc, která tady za pár desítek let bude běžná, ale vlastně v tuhle tu chvíli mi to taky přijde takový jako nereálný, že se to asi nějaký případ se najde, když se to bude používat, ale no tak uh, to že, by, že by to zamezilo. By to mohli napsat. Víš, jakože i oh. v rámci, dělají se třeba předmanželský smlouvy nebo něco takového, kde taky vlastně se jako řeší, že až jednou Kdyby náhodou jsme byli rozhádaní, tak se na tohle podíváme. Ta předmanželská smlouva, že ho se dává k notáři nebo někde. A ta vlastně na to se nesáhne do té doby, dokud, dokud není nějaký problém. Takže by tohle mohlo být jako součástí toho, že aby prostě jednou muž nebo žena nemohl na konci, až se budou rozvádět, říci. A sex jsem taky nechtěl, vlastně mě znásilnila. Ale tady, co se vyjadřovali vlastně od toho, od té aplikace, tak ambicí projektu je výrazně snížit počet sexuálních trestních, trestních činů, to nevím, ale i křivých obvinění. Tam možná trošku víc, jakože kdyby se nějaký, nějaký případ řešil, a řeší se jich víc, teď jo, je tady jeden pořád jako velký aktuální případ, tak jako kdyby tam v tomhle případě nějak figurovala ta aplikace, jakože ten obviněný mi mohl jako ukázat, ale mám tady svojení v této aplikaci, asi by to tam nějakou roli hrálo, ale jako snížit počet sexuálních trestných činů, nevím, jestli to tato, ta aplikace dokáže, no. Myslím si, že tam jsou problémy jako někde, někde jinde, no. A je tam možnost, jak si říkal, v těch polohách a praktikách i vykraftit pec? Hele, ještě jsem si ji ale přesně by mě to zajímalo. Asi to není jako, že tam je všechno předvolený, protože jako lidská představivost je neomezená. Právě, to, spíš si, si myslím, týdkali, jako, by to že, dlouhý že si tam jako napíšeš to, co by si chtěl mít jako odsouhlaseno a pak se to jenom navzájem jako potvrdí a, nějak si to tam no, stvrdí. To ředavě, Každopádně těším. měl by tam být, jako můžeme to zkusit stáhnout, minimálně to, to jako proskoumáme a příš Příště, příště k tomu můžeme říct víc. Uh, měl. Uh, d -d -d -d, tady jsem to. Lze tam nastavit i kontaktního člověka pro situace v ohrožení a má mít i mechanismus proti udělení souhlasu pod nátlakem. Aby ten souhlas nebyl nějak zneužitelný. Světlá, jako, že... lidí dává podpisy v dnešní době, aniž by si něco četla. Strašně, Cetla, stále, stále, strašně že lidi to dělá. nějaké takové, jen to tady podepiš a pak se na ní vrhneš. No. No, co děláš, to je zásadní a ty. Ne, ne, ne. Na, ne, ne. na party, na party, no tady to odkliky, jo, no, no, že už žouráš, jako hele, všechno je zneužitelný, jestli to by hrálo nějakou roli. Nemyslím si, no. Jako možná za pár let jo, se na to budeme koukat. Že jinak. ve Švédsku, že jo, na jednom live streamu jsme to probídali, že tam už to schválili, že jako si ty lidi mají dávat tyhle ty souhlasy. Myslím si, že hollywoodský herci nebo producenti tohle taky dost hojně využívají, aby se nestali nějakou obětí nějaké hmm nějakého křivého nařčení. No, jak jsi ty říkal, že oni chtějí zamezit? Jak se to jmenuje? x pas se to jmenuje. X-Pass by se měl jmenovat. x p a s s s s s dvě se jenom. Náš pan prezident by řekl pus. Nebo řekl by PAS, ale psal bys to pus.